Čaute lidi, já vás zdravím u dnešního videjka. Dneska si ukážeme, jak si zajezdíme a taky co by mělo fungovat do příště. Tak uvidíme. Hradčanská na Davidskou. Tady na tý. Tak tam vůbec nic není vidět. Hradčanská. A teď pojedeme na Davidskou a uvidíme, co tam bude. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Jestli zajedeme do obratiště nebo ne. Pokud ne, špatný, pokud jo, dobrý. A taky tam uslyšíte jednu blbou chybu, která by prostě tam taky neměla být. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. A jedem. Takže vidíte, že jsme do obratiště nepřijeli. Doufáme, že to do příště opraví. A vidíte, že hlásí už příští stanici Bořislavku. Jak to? Chtěli jsme na Davidskou, tak proč nám to hlásí další stanici? No to bude takový malinký let's play, dalo by se říct, takže možná do budoucna takovýhle ty hry budou víc, možná ani, ale spíše bude více jakoby natočených jako tramvaje a takový, víte co. Doufám, že mi to nahrává zvuk. Doufám, že jo. Budeme doufat. Se blížíme do Bořislavky. Taky by měli upravit toto menu. Přece když tam dáte stop, mělo by to tam ukázat třeba vrátit se do menu zpátky a tak víte co. A to projedeme a sakra. No tak nic, taky ne. Taky by tam mohli udělat zpátečku. Protože bez zpátečky to nemůže. Nebo že se můžeme různě překlikávat do kabiny. Thank you.
Tak, jsme na pečinách. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Terminal station, please exit the train. Tak dojeli jsme do Motola, i když jsme měli končit na Davidský. S tím už holc nic neuděláme a nedá se nic dělat. Tak teď pojedeme do opravdiště a správně bychom měli zatočit doleva, ale v téhle hře je to rovně, tak prostě pojedeme rovně. No. Ukončete prosím výstup a nástup. Se zavírají. Tak, jeden do obratiště. Příští stanice. Taky tak chyba. Příští stanice a vlastně to nejdou. A vidíte, že teď tohle je rozjedené. A koukejte, najednou se to zastaví na mě. Prostě a už nic nereaguje, dotýkám se všech tlačítek, nic nefunguje. Tak jo, to bylo z našeho malého let's playe všechno. Díky, že jste sledovali tohleto video. Pokud se vám video líbilo, dejte like, ať vidím, že se vám tyhle ty let's playe budou líbit. Určitě to nebude všechno z Subway Simulator, jsou i jiný hry MHďácký. A já se u vás budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a čau lidi.